co dělat. Violety jdem dozadu, ne? Mám pěna pitch landing. Jo. Aha, já bych měl to cígo. No, a naky, no. Já jdu to, vole, elektriku. Oni všichni jsou na mainu, vole, jak retardi. Jenomže on má prostě moc handblame! Bloom. Taktický ústup. Žádnej jinej než... Žádnej jinej než taktický neznáme, vole. Co děláš, ty vole? To je flank, to je flank, to je flank, to je flank! OK! A teď je rychle, karta, karta! Jsem dead. Nejsem. Nebíš mě rychle rebootnout, on tě neuží, on to nesměna. Halo, kdo měl wallhack? Dělej. Jo, to co jsi říkal? On to nesměna, on to nesměna. ZADA! To je minulost, ZADA jsou minulost! Bolít, bolít. Ještě se orientuje podle čísel. Čum, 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 čum. Minus 58. AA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 A OK. Dneska Simon is routine. Ty vole, ty si chcánka, to je hrozný. Ty pičo. Fujky. Co mi najebal? Do tlamy. Protože dneska splity jak svině. Co ti mrdá? Mě 70 dostal. Kde je jako? To jsou v hauzu, vole, že? Ano, to všechno jenom ty. Kamu to ti jebe, ne? Knock? Nice. No mu je, no. Nezabij jo. Hardo, jo. Máš jako wavy? Ono utíká. Nemám. Jdek na auto, jdek na auto, ale. Nice. Ty piče. Já si dám biga ještě, jo? Cracklejte na mě. Boxuje a healuje se. Ne! OK, tak to bylo god. Já jsem mu to bloknul, to těbe. Come on! Ten šel do píči zas. No, jsi dobrý. No, jako mohli jsme bounce padnout, no. Pojď, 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 vole, dělej. Davaj, davaj, davaj. Tak nic. Jo, stihli jsme to. OK, já jsem god. Ty pat, já mám být, že nejde, chcem to dosrát. OK. Riftnám. Pohodě, riftnám, já vezmu flopry. Aha, to jsou jabka. Tak miníčka vezmu. Tady, tady. To jsme možná jako nedoleteli. Nevadí, bro. Ježi, on shockwave, ne? Oh, já jsou dole. Travis 30. OK, spadí mě do boxu. Jak ryba, kamaráde. U mě! Vyhol si. Čiluješ? Jo, tak dělal, vole, do piči. Nevím, byli na mrdaní, no, docela. Co? Já mu dám laser a kokot. On měl 8, vole, pálivých papriček. Ježiši Kriste, to jsou najbanci. Věď mi, že takhle berou, vole, tohle. Nevím. Dělej, riftička, jedeme ještě na to. Nemám už. A, to nemusíme ani. Pojď, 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 crackhead?
Fokusuj, followuj, followuj. Dobrý, já followuju auru. Du-du-du-du, kam to bude? No, co vymyslíš, ty retarde? Kam jak to, že je výš než já? Halo, však to je super hrdinka. Nějaký bílej skem, tak to mě. Kam můžeš mě říct, proč neletí ani k sobě? Ta poletí. Když mám tu paprečku, letím rychleji? Ne, neletím. Já follow tady tu svoji svině. Měl to seš u mě? Na vůbec co? Tak aha, tak ale... Já jsem byl vysoko hrozně, tady nízko. To tě ale mrdá, kámo, prostě. To aspoň kolnu dřív do piči. Ne, když jsou na zemi. A on tě outlinul? Tak byly len na mě dva ty retarde. Kámo. Healu se, hraješ sám. No ani utíkaj. Ty píčo. On má další! Já jdu, to stíhám. Běž jen. Dobrý. On jde tady na tom, jo? Pojď na někoho lenou, já nebudu... Daj na toho, vole, lenou. Jo, dobrý. Piči. Ne! Ty vás šokejovat. Dobrý. No, nevidím. No, já taky ne, dá se mu dole. Ne! Má vaj. Kamo! 30 vajt! Extrém, ty kokot. Stránka zasraná. Všichni jo. Všichni ho, já se healu. Ty vole, kokote jeblej. Nezabij ho ještě. Nice. Kde je? On věděl, vole. Nevědím. Tamhle. Čau, Tome. To pět? Kamo! Okej, okay, tak mě mrdej, vole. Tam je. Kde? Tady, a za ním jde druhej. Dostal 50, ten druhej. Nemáš strašek, kvej? Nemám. Mám to bon spady. Prrrra! Fajti jak najebaný tady lidi. Jdeš za tebou? Tomu můžu mě přesnačně furt střílet, ty vole, dozad. Jsou ležet na mrdá. No tam fajti a točí se na tebe, no. Já jsem v zóně. On je tady, vole, někde, hej. 80? Kreklej. Máš se osu... Ne, počkej. 80 a já jsem krekhead. Healou se. Chilluj. Chilluj, jo. Já se healuju. Ok, jsem ready. Můžeme jít a ne sám, ne? Dá je. No, teď si zdal vyžírací ty. Kreklej! Nahit. Kam můžu se všichni třeba pojebat s těma šokwavama do píči? Můžeme přestávat bavit, kurva. Háš, ty splashe, ne? Ne, já chci ty splashe se jim, když jsi biga, vole. Kamo, proč mají všichni tolik těch, kámo? Pojď ke mně. Mám. On je mrtvej. Jim někdo dá snipe. Já ho lutím, vole, ta chili. Dělá, ty jsou typci, vole. Až jdu, bumperu. Jsem tu. Dostal jsem box. Jak hrajou. Mávaj. Knock. Noho, vyjebe zase někdo jiný. Tomu můžu myslet na vyžírat killy ty chcanky. No, že taky sere, jakoby, no. A oh, nice. Už tři. Kamo. Oni jsou na tom háji, nemůžem se nějak bounce padnout na ten háj. Oni nejsou v zóně, ale... Na jakým háji? Tady na tý hoře stříleli po nás. To tady, jo, teďka. Tak pojď na ně, Violeta, pojď za mnou. To není naše. Můžem? Aha, no, ty jsi mě odebal to ta...
Ještě, že namrdanej taky. Nejsem, halo. Já odebal totálně do píči, proč to hodil tak rychle. 20? 60? Pacha, tady, někde druhý. Já vím, já nejde. Nevím, kde jsou, kurva. Tá je. Krekli! 42, 42, dobí, do to. A! Krekli! Jsem louvá, jak svině. 42, bílý piča! Hele, se, dá si flopper, dá si flopper. Koko, ten mrdlej! U mě. Vylete! No! Kamo! Ještě jednou mě hitneš skrz zeď, ty smažko zasraná. Hýlo se. Je to dole, kámo. Co? Do. Kreklej. Nás. Jsem nechtěl. Vás do. Tu. Dokolika je ten damage až s těma zlatýma zbraněma? Nevím, no. Tak večer ty kokot. Kolik má vejo killu? Tadu mám jenom. Hej, bacha, je to Travis Scott, to je OG hráč. Už tu hru hraje minimálně 3 čtvrtě roku. Season 4 gameplay docela. Takže mě říct, proč mě to podkopává. Krak teda? Mě je boxo. Já se healu. Aha, tak nehealu, nepušuje. Nechcípni prostě nějaká chlupu. To on je omylem kou... Já jsem boxlej! Vyhod! Dobrý, nejsou. Má čáčko, jo? Tady nejsme v zóně. Ty idiota! Ty box, já jsem ho boxnul. Potřeba jsem musel 70, kámo. Bude mít, má hodně málo. Easy na God tracking, kurva. Totální destroy. Ani si neškrtl. Co jako čekal, když tohle dělal, kurva.